Para todos ustedes y que Dios les bendiga. Předně bych vás chtěl všech pozdravit a popřát vám Boží požehnání. Quisiera, estoy muy contento de poder estar compartiendo con ustedes este seminario de la música. Mám z toho velkou radost, že se můžu s vámi dělit na tomto semináři o hudbě. No es la primera vez que hago este seminario en Europa. Není to poprvé, co dělám podobný seminář v Evropě. El año 2019 visité España y estuve en algunos lugares. A v roce 2019 jsem byl ve Španělsku a tam jsem měl tento seminář na několika dalších místech. Pero esta definitivamente es la primera vez que es traducido a otro idioma. Ale poprvé je to, co překládáme do jiného jazyka. Sí, gracias a Dios. Por lo que con la ayuda de Dios vamos a seguir este seminario para gloria de Dios. Takže opravdu je to jenom z Boží milosti, že máme překlad a chceme v tom pokračovat k slavě Boží. En la Biblia existen tres grandes ejemplos de lo que debe ser un ministerio musical. Y podemos orar a empezar, si quieres. Por supuesto, oremos. Na úvod bychom rádi zahájili modlitbou. Amado Padre en el cielo, rogamos tu presencia. Milovaný Otče v nebesích, chceme tě prosit o tvou přítomnost s námi. Que a través de tu palabra podamos entender cosas importantes. Abychom skrze tvé slovo mohli porozumět důležitým věcem. Para poder alabarte con gozo. Abychom tě mohli chválit s plnou radostí. Y hacerlo con conciencia tranquila. Abychom tak mohli to činit s pokojem srdci. Gracias por el don de la música. Tebe chválíme za dar hudby. En el nombre de Jesús. Amen. Jméno Pána Ježíše. Amen. Existen tres grandes ministerios musicales en la Biblia. V Biblii existují tři služebnosti hudby. Aunque sí existen muchas más personas que cantaban. I když tam bylo daleko více lidí, kteří zpívali. Pero un ministerio como algo organizado solamente se pueden apreciar tres ejemplos. Ale pokud bychom měli brát určité organizované služebnosti, tak Bible především zmiňuje tři příklady. Por esa razón son los únicos ejemplos que tenemos cuando queremos hacer un ministerio musical. A proto jsou to také tři velké pro nás vzory, když i my chceme dělat službu pro Pána Boha. Y es muy importante para nosotros como cristianos tratar de imitar estos ministerios musicales. A pro nás jako zpěváky je velmi důležité napodobovat jejich způsob uctívání. El primer ministerio que aparece en la Biblia muy organizado era la escuela de los profetas de Samuel. Ta první služebnost, která se mi z Bible velmi líbí, je škola proroků, kterou založil Samuel. El segundo ministerio bien organizado es el ministerio de la música en el santuario. A to druhé bylo ve svatyni. El tercero es la música que existe en el cielo. A to třetí, to je hudba, která je v nebi. Todos ellos nos muestran cómo es la música que a Dios le agrada. Všechny tyto příklady nám ukazují, jaká je hudba, která se líbí Pánu Bohu. Y creo que en la época en que vivimos es muy necesario buscar
luz en estos ministerios. A myslím si, že právě v té dějinné epoše, ve které se nacházíme, je více než důležité, abychom hledali, jak tímto způsobem uctívat Boha. Porque la gente de este mundo tiene una visión especial de la música. Protože lidé v tomto světě mají jejich vlastní představu o hudbě. La música es un espectáculo con conciertos, luces y humo. V podstatě se z toho dělá zábava nebo divadlo s zářivými světly a kouřovými efekty. Donde el cantante es el primero que está en el centro y el más aplaudido de todos. Kde zpěvák, to je ten první, který je v centru a je to také ten, kterému se nejvíc tleská. En español se dice ídolos, en inglés se dice idols, uh-huh. Y significa que son personas reverenciadas. A my jim říkáme, že jsou to takové idoly, takové modly, VIP lidé, kteří jsou uctíváni, hvězdy. Cuando un artista famoso llega a Praga, las muchachas se desmayan. Když nějaký takový umělec, zpěvák přijede do Prahy, tak všechny holky jsou z toho úplně málem omdlívají. La gente piensa que la música debe ser una forma de glorificarse a sí mismo. A tak to je někdy, že hudba, která je produkovaná ve světě, oslavuje toho interpreta. Por eso cuando viene un cantante famoso, se le coloca una alfombra roja y se lo recibe con aplausos. A tak když přijede známý zpěvák, tak se mu pomalu dává červený koberec a všichni mu tleskají. Todo mundo quiere sacarse una foto con el artista. Každý se s ním chce vyfotit. Por esa razón es importante mirar en la Biblia cuánto de esto es verdad. A my se musíme dívat do Bible, co z tady této formy uctívání je správné. Y el día de hoy vamos a hablar justamente de los cantantes. Takže dnes budeme hovořit především o zpěvácích. Next. Aquí adelante estamos proyectando el mismo versículo con que ayer terminamos. Dnes začneme na tom nejdůležitějším verši a je to v podstatě verš, s kterým jsme včera skončili. Y hablábamos acerca de las órdenes que colocó David, Gad y Natán para la música. A v něm se hovoří o určitých příkazech, které dal David, Natán a Gad ohledně hudby. Leo? Solamente que hay una cosa que no les dije ayer. Ale včera jsem vám neřekl jednu důležitou věc. David no recibió esto en una visión. David to totiž nedověděl se od Hospodina ve vidění. Mas sin embargo, el poder de Dios lo llevó a escribir una serie de reglas y ordenanzas. Ale Boží duch ho vedl k tomu, aby tu sérii těch příkazů zapsal. Vamos a pasar dos diapositivas. Aquí las tenemos. Aparecen en el libro de Crónicas. Tady vidíme v knize první Paralipomenon 28. Y puedes leer, por favor, la cita. Sí. A že vlastně ty příkazy, které Pán Bůh zjevil Nátanovi, Gádovi a Davidovi, takže oni byly zapsány v knize. A je tam napsáno, David dal svému synu Šalamounovi plán chrámu jako budov, jeho pokladnic, jeho horních místností, plán všeho, co měl na mysli, nádvoří Hospodinova domu, všechno okolní, komory pro oddíly kněží a levitu, všechno práci služby Hospodinova domu a všechny její předměty. David fue un gran hombre de Dios. David to byl úžasný boží muž. Pero Dios
no le permitió levantar un santuario para adorarle. Ale Pán Bůh říká, ty nepostavíš můj chrám. Porque hablar de construir un santuario era algo santo, pero David era un hombre de guerra. Víte, stavět dům, to je něco posvátného, ale David byl bojovník, byl válečník. David tuvo que matar a muchas personas en batalla y por eso no pudo construir el templo. A protože on prolil mnoho krve, tak nemohl postavit chrám. Pero eso no le impidió preparar el camino para que su hijo lo edificara. Ale tomu nijak nebránilo, aby on připravil plány pro jeho syna, aby on mohl chrám postavit. Lo que acabamos de leer son las últimas palabras de David hacia su hijo Salomón. A to, co budeme číst, to jsou poslední slova, která David dává svému synovi Šalamounovi. En sus manos colocó un libro que contenía los planos para hacer el templo. Měl ve svých rukou knihy, kde popsal všechny boží instrukce, jak postavit Hospodinův chrám. Pero como podemos ver resaltado en amarillo, también dejó el orden de los levitas y los sacerdotes. A nejenom tam byly plány chrámu, ale byly tam také i příkazy, jak se měli chovat kněží, levité a zpěvat. Entonces David escribió en un libro cómo debía ser el servicio de la casa de Dios. A vlastně tam také David popisuje celou tu bohoslužbu, jak by měla probíhat v Hospodinově domě. Next. Ahora bien, la palabra nos enseña de que una antes, por favor, una antes. Muy bien. La palabra nos enseña de que todas las cosas que David escribió fueron guiadas por el Señor. A Boží slovo nás ujišťuje v tom, že všechna slova, která David zapsal, byla vedena Bohem. ¿Puedes leer el primer versículo? Sí. To všechno bylo písemně, protože Hospodinova ruka byla nade mnou. On mi dal pochopit plán celého díla. Bůh dnes hovoří, to je vlastně jiný překlad, kde je napsáno, že to vše bylo nalezeno v dokumentu sepsaném, zjeveném od Hospodina Davidovi, ve kterém byla vysvětlena veškerá práce, která měla být provedena podle plánu. Bien. Next. De esta forma nosotros podemos ver de que David escribió inspirado por el Espíritu Santo. Takže teď jsme si řekli, že David plány fungování svatyně obdržel od Ducha Svatého. Ahora hay algo muy interesante porque Moisés ya había escrito normas para el santuario. A Mojžíš už předtím napsal určité normy pro průběh služby ve svatyni. Pero las normas de Moisés se centran en sacrificios y en leyes civiles. Ale Mojžíšovy normy, ty byly zaměřeny především na oběti a na zákony, včetně civilních zákonů. Las leyes que escribió David eran solamente sobre la música y cómo gobernar a los porteros del templo. A David k tomu přidal jiné zákony a nařízení, které se týkaly právě hudby a toho, jak služebníci v svatyně mají dělat právě tu bohoslužbu hudby. Por eso es que en la Biblia cuando se habla de los mandamientos de David se refiere a la música y cuando se habla de mandamientos de Moisés se refiere a sacrificios. Takže když Bible hovoří o příkazech Davidových, hovoří o instrukcích ohledně hudby. A když hovoří o příkazech Mojžíšových, tak hovoří o instrukcích ohledně obětí. Vamos a avanzar tres diapositivas. Y ahora viene en realidad cómo eran estos libros y qué es lo que decían. A teď se podíváme, co vlastně bylo v těch knihách. ¿Cómo
¿Cómo se imaginan que era la música en los tiempos bíblicos? Jak si dovedete představit, že vypadala hudba v čase Bible? Co myslíte? Hace años recuerdo haber visto una película donde aparecían los cantantes con unos tambores chiquititos. A viděl jsem jeden takový film přednedávnem, že tam byli zpěváci s takovými malinkými bubínky. La música que tenían en esa película era tan primitiva que parecía más bien una tribu del África. A ta hudba byla tak jednoduchá, že to vypadalo jako nějaká kmenová hudba z Afriky. Yo pensaba, si esto se hizo en el año 1000 antes de Cristo, debe haber sido algo bastante básico. A tak jsem si říkal, wow, tak jestli to bylo takovouhle formou a kolem roku třeba 1000 nebo před Kristem, tak to muselo být opravdu něco velmi jednoduchého. La Biblia dice que en tiempos del profeta Elías, los profetas de Baal danzaban saltando. A Biblia říká, že v období, vlastně, kdy uctívali Bále, a to bylo období Eliáše, takže tam ti proroci toho Bála, oni tam tancovali a skákali. Y tocando un pequeño tambor, entraban en trance al punto en que se cortaban sus brazos. A pak se dostávali do tranzu tím rytmem a potom se řezali. Eso me lleva a pensar cómo sería la música en el antiguo Israel. A tak a mě to vede k otázce, jak vypadala tedy ta hudba toho starověkého Izraela. Next. Y es entonces cuando nosotros vemos algo asombroso. A tak tady vidíme něco úžasného. Según Primera de Crónicas 23, el coro se componía de 4000 voces. Podle druhé, první paralelepípedon 23, tak v tom sboru, který byl v chrámě, tam bylo kolem 4000 zpěváků. ¿Alguna vez has tenido la oportunidad de oír un coro de 4000 voces? Vy jste někdy viděli takový sbor 4000 zpěváků? Es algo completamente glorioso. To musí být něco úžasně slavné. Ahora fíjense que eran dirigidos por 288 maestros. A protože to byl tak velký sbor, no tak museli mít hodně dirigentů, že? Asi 288 jich bylo. A promiňte, según el historiador Flavio Josefo, en las fiestas de la Pascua podían llegar a juntarse 200.000 músicos. A když byly potom ty svátky Velikonoc, tak oni tam mívali až 200.000 hudebníků. Yo no sé siquiera si ustedes logran entender esa cifra. A tak o tom informoval vlastně Josefus Flavius, že? A já nevím, jestli by si dovedete představit takový zástup hudebníků. El estadio más grande que tenemos en Chile es el Estadio Nacional. A my máme největší stadion v Chile, národní stadion. Y tiene capacidad de 50.000 personas. A ten má kapacitu 500 tisíc osob. Eso significa que la cantidad de músicos que se juntaba en Jerusalén era como llenar el estadio 4 veces. Wow. Takže to množství vlastně, které oni měli, a tak promiňte, v tom Chile to nebylo 200 tisíc, ale 20 tisíc, takže tam to bylo jakoby čtyřikrát více, jo? To, co Izraelité naplnili, to množství, to bylo čtyřikrát více než jejich největší stadion. ¿Cómo podían gobernar a tantos músicos para que no se desordenaran? Jak byste mohli řídit takový velký sbor, aby tam nevznikl chaos? Next. Por medio de las ordenanzas de David. ¿Puedes leer la cita, por favor? Sí. A byly tam určité pravidla, které David dal Božímu lidu. Ti zpěváci totiž měli určité povinnosti
a měli na starosti zpěv ve službě v Božím chrámu. Královský řád a nařízení stanovili, že každodenní, jaké jsou každodenní povinnosti zpěváků. Solamente con esta cita ya tenemos una gran diferencia con la visión que el mundo tiene de los cantantes. A už jenom když vidíte tady tento citát, že David nařídil zpěvákům, že mají plnit si určité povinnosti, to je úplně něco jiného než to, co jsou dnešní zpěváci ve světě, že? Los cantantes bíblicos no eran ídolos de la música, no eran estrellas de rock. Bibličtí zpěváci, to nejsou nějaký uctívané modly a hvězdy rockové. Tenían que cumplir deberes y órdenes. Oni měli řád, který museli respektovat a plnit povinnosti dané jim Bohem. Estaban para servir a la gente, no para que la gente lo sirviera a ellos. Oni tam byli proto, aby sloužili lidem, ne proto, aby lidé sloužili jim. Dos diapositivas más adelante. Uno de los factores más importantes que existía en el templo era el orden. Una más, por favor. Takže řád to byl jeden z těch důležitých faktorů v té bohoslužby. Y en pantalla vemos varias citas de la Biblia. Tady vidíme řadu citátů, které to specifikovali. Y es que cada cantor era dirigido por un director de canto. A každý zpěvák měl svého dirigenta. Cada músico que tocaba el arpa era dirigido por un director de arpa. Každý, kdo hrál na nějaký nástroj, například na harfu, tak měl svého dirigenta. Cada músico que tocaba el salterio tenía un director de salterio. A tak stejně s žaltáři nebo lirami měli jednoho vedoucího, který je řídil. Y lo más hermoso es que cada músico se especializaba en el don que Dios le dio. A tak vlastně každý ten hudebník se specializoval na ten dar, který mu Bůh dal. Algunos cantaban, otros tocaban el arpa, otros tocaban el salterio. Někteří zpívali, někteří hráli na harfy, jiní hráli na liry. Pero es algo increíble porque todos los cantantes eran hijos de Asaf. A to, co je zajímavé, že všichni ty zpěváci byli synové Asafa. Pero la Biblia enseña que algunos de los hijos de Asaf no fueron músicos, sino fueron porteros. Ale Bible také říká, že někteří z těch synů Asafa nebyli hudebníci, ale byli u brány. Por tanto, cada uno en el santuario se especializaba de acuerdo al talento que Dios le dio. A tak každý se zaměřoval na ten talent, který mu Bůh dal. De la misma forma pienso de que el día de hoy cada uno de nosotros tiene talentos que Dios nos da. A víte, i dnes každý z nás máme ty talenty, které Bůh nám svěřil a v nich máme růst a zdokonalovat se. Tal vez alguno cocina, tal vez alguien tiene la capacidad de hablar de la palabra de Dios. Někdo umí výborně vařit, jiný umí výborně kázat. Pero esto nos enseña algo muy importante. El don que tú tengas es para que te especialices en él. A to nás učí, abychom se specializovali a byli dokonalí v tom daru, který nám Pán Bůh dal. Si tienes habilidad en las manos para cocinar, conviértete en el mejor cocinero para Dios. A jestli umíš dobře vařit nebo péct, tak buďte nejlepší kuchař, pekař pro Pána. Si tienes el don del canto, canta todos los días para que tengas una buena voz para Dios. A pokud máš dar hlasu, no tak zpívej celý den, aby si měl ten nejkrásnější hlas pro Pána. Next. Otro aspecto interesante del santuario era que todos se guiaban bajo algunas señas de mano. A všechno to, co se dělo v chrámu, se dělo pod určitou rukou, pod určitým vedením. Aquí vemos en pantalla que en el libro de las crónicas hay un texto en que se menciona que los cantantes
se guiaban según las órdenes del rey. A je tam řečeno, že zpěváci byli vedeni podle řádu krále, krále Davida. Pero la palabra en hebreo no es orden, sino manus. Aha, a proto v hebrejštině není to slovo řád podle řádu krále, ale je tam pod rukou krále. Entonces, los músicos se guiaban mirando las manos de David. A tak vlastně ti hudebníci byli vedeni podle rukou Davida. ¿Qué significará eso? Co to asi mohlo znamenat? Next. Pues tenemos mucha imaginación por estos lugares. Můžeme mít různé představy, jak asi ty Davidovy ruce vypadaly u té hudby. Muchos estudiosos de la Biblia han concluido que el libro de los Salmos tiene algunas puntuaciones especiales. Mnozí z odborníků na hudbu říkají, že žalmy mají dole určité tečky, které naznačují, jak se to zpívalo. Muchos de estas puntuaciones deben haber tenido un uso musical. A takže sloužili k tomu, aby lidé tu melodii nezapomněli. Y muy probablemente tenían un sistema para dirigir el canto con las manos. A takže měli také i schopnost tu píseň naslouchat a zpívat ji podle rukou. De otra forma, ¿cómo harías para que te siguieran 4000 voces? No, protože jak byste jiným způsobem to uřídili, kdybyste měli 400 000, ano, 4000, dobře, no tak 4000 hlasů. Y yo pensaba de que la música de Israel era como de alguna tribu indígena. Takže já jsem si myslel, že izraelská hudba to bylo jako nějaký obyčejný kmen z Afriky. Una de las cosas que para mí son más asombrosas es la preparación de los músicos. A tady tyhle čísla ty mě velice překvapily. I vůbec to, jak se zpěváci připravovali na tento posvátný úkol. En el libro de los números, next. Vamos a ver muchos versículos que hablan de la edad de los levitas. Tam budeme vidět, v jakém věku vůbec mohli levité vstoupit do chrámu a do té služby zpěváků. Yo he contabilizado al menos 7 versículos que hablan de que ellos entraban al santuario a servir a los 30 años. Našel jsem asi 7 zmínek v Biblii, že zpěváci, když chtěli vstoupit do svatyně do služby zpěvu, tak museli mít 30 let. Es algo interesante porque Jesús cuando entró a hacer su obra magistral tenía 30 años también. A zajímavé je, když Ježíš vstupuje do svého spasitelného díla, tak také je mu 30 let. Al parecer los 30 años era una edad especial para poder ministrar las cosas de Dios. Tak můžeme říci, že právě ta hranice těch 30 let, to byl věk, kdy mohli vstoupit do služby Bohu. Ahora lo interesante es que los postulantes a ser sacerdotes entraban al santuario a los 20 años. Oni, když vstupovali do školy, do svatyně, tak mohli mít 20 let. Por tanto, si entraban a los 20 y recién comenzaban a servir a los 30, ¿qué hacían todo ese tiempo? Takže si položte otázku, když přišli do svatyně sloužit a bylo jim 20, ale zpívat mohli až ve 30, co asi dělali celých těch 10 let? Se preparaban durante 10 años de su vida para poder cantar al Señor. Ano, oni se připravovali celých těch 10 let, aby mohli Pánu Bohu zpívat správně. Yo digo siempre en las iglesias a mis hermanos, ¿cuántos años dura medicina, estudiar medicina? Já se vždycky ptám lidí v různých zemích, a jak dlouho to u vás trvá vystudovat medicínu? Al menos aquí en Latinoamérica son 7 años más
na specializaci. Tady u nás v Latinské Americe je to 7 let plus ještě určitá specializace. Un ingeniero demora 7 años de su vida en aprender. Takový inženýr, ten ztratí 7 let svého života, aby mohl se učit být dobrým konstruktorem, projektantem. El arquitecto y el abogado dura 6 años. Architekt anebo advokát, ten potřebuje 6 let na vzdělání. Los levitas demoraban 10 años en aprender lo necesario. Oh, wow. A ten redaktor tam píše o tom, že víra zpěváků pohne horou peněz. Por tanto, en ese tiempo, en los tiempos bíblicos, no había ninguno que pudiera enriquecerse. Ale v biblických časech se to nemohlo stát. Tam nikdo z toho nezbohatl, že zpíval Hospodinu. Si nos colocamos todos a cantar, siempre va a haber uno que canta mejor y uno que no canta tan bien. A tak i my vlastně bychom měli každého ocenit, kdo slouží Pánu Bohu dobrovolně a z lásky. En el santuario eran todos iguales. A ve svatyni, tam jsme si před Bohem všichni rovni. A mí me da mucha tristeza ver como el día de hoy a veces los cantantes son orgullosos. Dnes vidíme pravý opak, protože zpěváci kumulují peníze a jde jim o budování své imidži, píchy. Yo canto mejor que él. Yo canto mejor que él. Yo hago mejores armonías. Já umím zpívat líp než tamten, já dělám lepší harmonie. Una vez conocí un cantante que cuando bajó del escenario estaba muy contento. A jednou jsem potkal hudebníka, který se díval na moji hudbu a velice se mu to líbilo. Y cuando bajó me dijo, ¡ah! Lo hice llorar con mi canción. A omlouvám se, tak hodnotil moje písně, tak jsem to špatně pochopila. A hodnotil je tak, že říká, no tak já z těch tvých písní bych se rozplakal. También conocí a dos grupos de música en Estados Unidos. Taky jsem ve Spojených státech potkal dvě skupiny hudebníků. Y los dos grupos estaban peleando por cantar una canción. A ty dvě hudební skupiny mezi sebou bojovaly o jednu píseň. Esa canción es mía. Yo compré los derechos. No, esa canción es nuestra. Tahle píseň je moje. Já jsem si na ní koupil práva. Ne, to je naše píseň. Ese tipo de cosas no deben existir entre cristianos. Ale mezi křesťany nic takového existovat nemá. No somos estrellas de rock, somos siervos de Dios. Zpěváci, kteří slouží Pánu Bohu, nemají být žádné hvězdy obdivované jako rockoví zpěváci. Mají být služebníci Boží. Vamos a pasar dos diapositivas. Tenemos aquí una cita bastante importante. Tady je taky velice důležitý citát. Porque esta es la cita cuando David entró a Jerusalén desnudo. Protože v tomto citátu někteří říkají, že David se tam vyslekl do naha, nebo že se svlékl. Al menos en la versión hispana de la Biblia dice que David estaba desnudo. A je tam řečeno v té španělské verzi, že David takhle svlečený tancoval. Por eso es tan importante este versículo, porque en realidad aquí dice que no iba desnudo, sino que iba vestido. Ale ve skutečnosti je velmi důležitý tento verš, první Paralipomenon 15:27, kde je řečeno, že David nebyl vyslečený, ale že byl oblečený. Lo que David hizo fue desnudarse de sus ropas de rey. On to, co si svlékl, to bylo pouze to královské roucho. ¿Puedes leer el versículo? Sí.
David byl oblečen do jemného plátna a také všichni levité, kteří nosili archu. A podobně i zpěváci a Chananiáš byl učitelem zpěvu mezi zpěváky. David měl na sobě také lněný efod. Tremenda, esto es muy interesante. David ya no iba vestido como rey, sino como levita. Není to úžasné? Najednou David není oblečen jako král, ale má obyčejný bílý oděv jako každý jiný kněz. Dejó toda la gloria de su trono para vestirse como uno más entre todos los que cantaban. Nechává všechnu tu slávu, svůj trůn, svou královskou hodnost, aby se oblékl jako každý jiný z těch služebníků božích. Ahora hay algo bien bonito, porque la pieza que usaban los levitas era un lino de color blanco. A víte, že ten oděv, který používali levité, ten efod, to byla taková bílá tkanina. Next. Por ejemplo, aquí hay algunas características de esa vestimenta. A tady máme takový popis, jak vypadal ten oděv. ¿Puedes leerla, por favor? Sí. Byl vyroben z kvalitní bavlny, bílá barva zajišťovala jeho čistotu, představoval čistotu toho, kdo měl šaty, kdo měl na sobě. Bylo to o něco dražší než běžné vlněné oblečení, a přesto to nebyly nějaké honosné šaty, něco extrémně drahého, ale zase ani nic extrémně obyčejného. A na mitře byl nápis Svatost Hospodinu. Una persona le regaló a mi hijo un pantalón de color blanco. A jeden člověk daroval mému synovi bílý plášť. Mi hijo tiene 3 años y alrededor de nuestra casa hay mucho barro, mucho fango. A protože nebo prostě bílé oblečení mi nějaké dal a u nás kolem domu je hodně bahna. Se imaginarán que el pantalón solamente duró un día, ¿verdad? A většinou je vám jasné, že ten bílý oděv mu vydržel jenom jeden den. Para usar ropa de color blanco, la ropa debe estar limpia. Pokud chcete používat bílý oděv, tak to znamená, že si musíte dávat pozor, abyste se nezašpinili, aby to zůstalo bílo. Por tanto, los cantores usaban ropa limpia y ropa de buena calidad. Proto zpěváci používali bílé roucho a tkaninu velmi dobré kvality. Yo no sé cómo sea en República Checa, pero aquí en Latinoamérica las novias se casan de blanco. Oh, por supuesto, aquí también. Aha. Takže u nás i u nich se nevěsty dávají v bílém. El blanco significa la pureza. A to znamená čistotu. Además de todas estas características, de alguna forma la vestimenta representaba a Dios. A svým způsobem bílý oděv také reprezentuje Pána Boha, jeho čistotu. El sumo sacerdote en la mitra tenía unas letras que decían santidad a Jehová. A ten nejvyšší kněz měl na své mitře nápis svatý, zasvěcený Hospodinu. Eso nos hace responsables de la ropa que llevamos. Víte, oděv, který nosíme, nám dává určitou zodpovědnost. La ropa que nosotros usamos es importante, aun cuando estemos simplemente cantando. I když zpíváme, je velice důležité, jaké máme oblečení. Porque la gente nos mira y cuando nos mira ve representantes de Dios. Protože lidé se na nás dívají, když chválíme Boha, a vidí v nás někoho, kdo představuje Krista. Debemos llegar a comprender que las palabras que decimos en un canto pueden ser incluso de vida o de muerte. A i ty slova v našich písních, pokud chválíme Pána Boha, tak by měla být čistá.
Porque si un canto nos puede llevar a la conversión, como veíamos en otro día, es un mensaje importante. A protože to poselství těch písní, to je poselství života a smrti, něco velmi důležitého. Ahora imagínate que yo me pusiera delante tuyo con una nariz de payaso y una peluca verde. Si představte, že bych přišel do sboru zpívat a měl by propíchlý nos s nějakým kroužkem a zelený vlasy. Y con toda la cara pintada en blanco yo te dijera, tengo un mensaje importante para ti. Teď bych měl ještě namalovaný obličej a řekl bych vám, mám pro vás důležité poselství. Por más importante que sea el mensaje, tú vas a entender primero mi apariencia. Daleko více než to, co bych řekl, a tak budete rozumět to, kým jsem, jak vypadám. Es por eso que cuando nos vestimos para cantar, también debemos tener una vestimenta apropiada. A proto, když, nejenom když zpíváme, celým životem, když reprezentujeme Pána Boha, tak náš oděv by měl být vhodný. Aquí en Latinoamérica hay muchas hermanas de buen corazón y buenas intenciones, pero que se visten de forma muy sensual. Tady v Latinské Americe máme spoustu zpěváků, kteří zpívají dobře, ale když vystupují, tak se oblékají doslova smyslně. Y aunque toda la iglesia esté mirando hacia adelante mientras ella canta, les prometo que los varones no prestan atención al canto. Takže i když zbor si řekne, pěkná píseň, hezké poselství, tak vám musím říct naprosto na rovinu, že muži, když vidí takovouto zpěvačku, tak se vůbec nesoustředí na to, co zpívá. Vamos a avanzar dos diapositivas, por favor. Aquí tenemos otro versículo muy importante. I tady je důležitý verš. ¿Puedes leer los dos versículos, por favor, Jen? Potom Jojáda nařídil úřady zpěvu v domě hospodinově pod vedením kněží a levitu, jak je psáno v zákoně Mojžíšově, s radostí a zpěvem, podle Davidovy vůle. Tak to byla druhá paralipomenon 23.18. A pak je první paralipomenon 9.33, která říká právě to, že chválili hospodina ve dne i v noci, celou dobu zpívali, aby chodili každé ráno, aby vzdávali díky a chválu hospodinu, a podobně i večer a obětovali hospodinu všechny zápalné oběti o sobotách, o novoluních, o slavnostech podle počtu a podle jejich obřadů. Byli neustále před hospodinem. El primer versículo que aparece arriba nos enseña que los cantantes estaban al servicio de la iglesia. Takže v tom prvním verši vidíme, že ty zpěváci byli ve službě v církvi, nebo v, jo, ve službě Bohu, jakoby církvi. En muchos lugares de Latinoamérica los cantantes sirven a Dios y cantan, pero por conveniencia. Tady i v Jižní Americe je řada křesťanských zpěváků, sice zpívá, jakože slouží Bohu, ale protože z toho něco mají. Solo van a las iglesias grandes donde les pueden dar dinero y muchos aplausos. Přichází jenom do těch velkých mega církví, kde jim prostě dávají hodně peněz, kde mají hodně aplauzu. Eso no está bien. Hay que servir donde hay mucho y donde hay poquito. To není dobré, protože je třeba sloužit jak velkým zástupům, tak i maličkým skupinkám. El segundo versículo nos enseña de que ellos estaban empeñados en servir con el canto. A ten druhý verš nám říká, že oni chodili každé ráno a znovu chválit Pána Boha i každý večer. Vamos a avanzar tres diapositivas más. Una más. Todos los versículos que están viendo en pantalla tienen algo en común. Všechny ty verše, teda ty obrázky, které jsme teď překlikali, mají jednu věc společnou.
se menciona la palabra profetizar o profecía. A tam je zmíněno to, že ti zpěváci prorokovali také. Pero es un versículo muy extraño. Yo no sé, Jana, si puedes leer por favor First of Chronicles chapter 25 verse 1 2 3. Please. Okay. It's not in the presentation. Takže přečteme si, no problem. Přečteme si první z nich, první paralipomenon 25:1. Davida velitelé vojska přidělili též službu synům Asafovým, Hemanovým a Jedutunovým, aby vyhlašovali proroctví při citaře, harfě a při cymbále. Seznam mužů konajících službu a služebné dílo a teď jsou tady vyjmenovány. Verse 2, please. Oh, no. Takže ze synů Asafových, to je ten druhý verš, Zakur, Josef, Netaniáš a Asaréla, synové Asafovi, byli k ruce Asafovi, když z králova pověření vyhlašovali proroctví. Verse 3 now. A třetí verš. Za Jedutuna 6 Jedutunových synů, Gedajáš, Serí, Ješiáš, Chašabiáš, Matajáš, byli k ruce svému otci Jedutunovi, jež vyhlašoval proroctví při citaře, chvále a oslavě Hospodina. Para el lector que presta atención, hay un detalle interesante en este versículo. Pokud jste dali dobrý pozor při čtení. Porque el profeta es el que profetiza la palabra de Dios. Tak tam byl několikrát zmíněný prorok, který prorokuje slovo Boží. Pero en este caso, en el versículo 1 al versículo 3, profetizan con arpas. Ale v tomto případě, jak v prvním, tak i v druhém verši, tak tam oni prorokovali s harfami. En Deuteronomio 31, por ejemplo, Moisés se le dio un canto de Jehová para que proclamara la palabra de Dios. Páté Mojžíšově 31. Mojžíšovi Pán Bůh dal své slovo, aby mohl kázat o Bohu. Por esa razón es interesante en el comentario bíblico de este pasaje dice que cantar se intercambia con la palabra profetizar. A tak můžeme vidět, že v těchto všech pasážích, které tu máme, se slovo zpívat zaměňuje se slovem prorokovat. Y en estos días esto es algo tremendamente importante. Právě v tento čas tato forma je velmi důležitá. Vivimos en días donde la gente ya no le gusta leer la Biblia. A žijeme v době, kdy lidé už nedávají takový dobrý pozor na Bibli, už se jim Bible nelíbí. En Europa especialmente hay muchos países en que gran parte de la población se declaran ateos. Jak v Evropě, tak i v jiných kontinentech, ale tam se velké části lidí prohlašují, že jsou ateisté. Y aún dentro de las iglesias a la gente no le gusta leer mucho la Biblia. A dokonce i v církvi, všimáte si, lidem se už moc nelíbí číst si Bibli. ¿De dónde entonces aprenden sobre Dios y sobre el cristianismo? Ale kde by se jinde měli naučit o Bohu, o křesťanství? Pues de la mayoría de las veces aprenden de cristianismo en las películas o en la música. Takže většina z nich se o Kristu učí skrze filmy anebo skrze hudbu. Muchas veces he hablado con amigos cantantes que tienen que tener cuidado con la música. Často když hovořím s přáteli zpěváky, kteří by měli si dávat dobrý pozor na hudbu. Especialmente cuando en tu canción tú dices Dios dijo algo. Zvláště pokud v vaší písni řeknete Bůh řekl něco. Porque si en tu canción tú dices que Dios dijo algo que no dijo, eres un falso profeta.
Protože když ve vaší písni řeknete, že Bůh řekl něco a Bůh to neřekl, tak jste falešnými proroky. He escuchado muchas canciones cristianas con falsas doctrinas. Já už jsem slyšel tolik křesťanských písní, které mají falešná učení. Y por esa razón es importante prestar atención a lo que dice la letra. A proto je tak důležité dávat si dobrý pozor na text té písně. El año pasado hablé en una asamblea llena de pastores. Já jsem minulý rok hovořil k jednomu velkému shromáždění kazatelů. Yo les decía, presten más atención a la música que escucha la asamblea que a las predicaciones que ustedes van a dar. A já jsem říkal, dávejte si větší pozor na to, jakou hudbu máte a jaké jsou tam slova v ní. Porque un buen sermón lo pueden escuchar una vez en su vida, tal vez dos veces en su vida, pero la música la pueden escuchar todos los días del año. A troufám si říct, že ta píseň je ještě důležitější než ta kázání, protože to kázání slyšíte jednou, maximálně dvakrát, ale tu hudbu, tu posloucháte pořád dokola. Ahora bien, aquí en Latinoamérica tenemos un gran problema con los cantantes. A tady v Jižní Americe máme velký problém se zpěváky. Muchas veces no sienten la responsabilidad de que están hablando la palabra de Dios. Často si ani neuvědomují, že hovoří a zpívají o slově Boží. Por eso yo siempre les digo, tú invitas a predicar a tu iglesia a alguien que no lee su Biblia? A já se jich ptám, vy zvete, aby ve vašem sboru zpíval někdo, kdo ani sám nečte Bibli? Tú le darías el sermón a una persona que no es muy cristiana ni tampoco muy mundana, sino que está en el medio. Dáváte kázat člověku, který není ani moc obráceným křesťanem, není sice úplně nevěřícím, ale je někde uprostřed. Tú le darías esa responsabilidad a alguien que no está interesado en cómo se viste o cómo habla. A nebo dáte zodpovědnost někomu, kdo je před televizní obrazovkou, má reprezentovat církev a je v mikině? La mayoría de la gente me dice, yo nunca dejaría predicar una persona así. A já říkám, že bychom měli dávat velký důraz na to, jak ten člověk žije, jak vypadá, jak reprezentuje Boha. Dříve než mu dáme slovo, aby promluvil. Pues yo le digo, no dejarías predicar a alguien así, ¿por qué dejas que alguien cante de esa forma? A když vydáváte takový důraz na to, aby pouze lidé, kteří mají povolení, mohli kázat, ale vůbec se nezamýšlejte nad tím, co vám jiní lidé zpívají v písních a jak vypadají u toho. Y eso es algo que no es solamente para los cantantes, sino para todos nosotros. To není jenom pro zpěváky, to se týká nás všech. Vamos a avanzar tres diapositivas más hacia adelante. Otra más. Así es la música cristiana de hoy, al menos así es como se ve la música cristiana de hoy. Takže tady uvidíme, jak se dneska dívá svět na křesťanskou hudbu, moderní. Yo les prometo que si no les hubiera dicho que es música cristiana, tampoco se lo habrían imaginado. Musím vám říct, že pokud by vám neřekl, že toto budou snímky křesťanských kapel, tak byste si to ani nebyli schopni představit, že jsou to křesťané. A mi siempre me ha dado risa ese que aparece atrás de cabello rubio. Já si vždycky říkám, musím se smát tady tomu zpěvákovi s těmi žlutými vlasy. Next. Ne, že by se mu smál, ale to, co vidíte na pantalla, je un concierto de música.
Tady vidíte velkou megacírkev, která zrovna tam probíhá koncert. Esa es la iglesia más grande de los Estados Unidos. To je největší sbor ve Spojených státech. Is la Lake Church de Houston, Texas. To je Lake Church v Houstonu, v Texasu. Estuve allí en el año 2018, en medio de las galerías que pueden ver. Já jsem byl právě uprostřed jednoho z těch míst v roce 2018. Tienen la capacidad de recibir 22,000 personas en un servicio. Tam může být až 22,000 lidí během jedné bohoslužby. Y cada fin de semana tienen 6 servicios. A na konci týdne, o víkendu, mají 6 bohoslužeb. Lo principal para ellos es llamar la atención con la música que tienen. A to hlavní, jak oni fungují, je přitáhnout pozornost hudbou. Debajo de la pantalla donde aparece el pastor Joel Osteen se puede ver el inmenso coro que ellos tienen. A vy tady vidíte to plátno, kde je pastor Joel Osteen, a pod ním uvidíte velkou kapelu. Pero también tienen una inmensa banda de rock. A je tam neuvěřitelná rocková skupina. Cuando yo estuve allí, me asusté con los gritos. A když jsem tam byl, tak jsem z toho byl překvapený, protože tam se nespívalo, tam se řvalo. Ellos ven la música como cualquier festival musical del mundo. Oni se dívají na hudbu jako na jakýkoliv světský rockový koncert nebo festival. Como la OTI en Europa o como el Festival de Viña aquí en Chile. Jo, tak dovedete si představit takové ty známé populární koncerty. O así como los Billboards o tal vez como Lollapalooza. Yeah, yo no sé los... sorry. I'm sorry, Jana, no problem. Okay. Next. Mm-hmm. Next. Estas son las portadas de los CDs cristianos de hoy. Takže toto jsou plakáty, které používají současné křesťanské kapely. Y si se dan cuenta, cuando uno ve la imagen, en realidad, uno no logra ver mucho de cristianismo. A když se na to podíváte, na ty, jakým způsobem jsou oblečení, a jakou dělají si reklamu na tom plakátu, vidíte tam něco křesťanského? Nuevamente, si yo les dijera que si no les hubiera dicho que era música cristiana, ustedes tampoco lo habrían imaginado. Jak jsem vám říkal, pokud by vás neupozornil na to, že jsou to křesťanské kapely, tak byste si to ani neuvědomili. Vamos a avanzar dos diapositivas más. La moda de hoy es este tipo de cultos, justamente con luces de colores. A ta současná hudba, to je určitý styl s spoustou barev, efektů. Y con mucho humo y con muchos aplausos y con gente saltando. S kouřovými efekty, s výskoky a s výkřiky. Muy bien. De, ¿qué tal si volviéramos en el tiempo? A co takhle, kdybychom se vrátili v čase? Y entonces, en la máquina del tiempo nos trasladamos hasta el tiempo de los levitas. A kdybychom se hodina v času vrátili zpátky do času levitů. Entonces se abre la puerta del santuario a la vista de todo el pueblo. A teď, kdyby se před námi otevřela brána svatyně před zraky všech lidí. Y entonces aparecen los levitas cantando, sentados todos, después de una nube de humo. A teď byste si představili, že tam jsou ti leviti
jak tam zpívají uprostřed spousta kouřových efektů a světel blikajících. Con luces de colores. Barevnými světly, které se různě světelkují a mění nad ním nad hlavou. Y entonces aparece un ballet bailando delante de ellos. A teď před nimi by tam byl nějaký balet tancoval. Y adelante pasa un levita tocando un solo de arpa. A teď by tam přišel nějaký levita a hrál by tam na solo, na harfu. Y entonces el cantante principal del coro de todos sus compañeros. Yo no podría oír, pero okay. Potom by ten dirigent tam asi pravděpodobně nějak před nimi udělal nějaký efekt zábavný. Y hace un solo vocal que nadie más en el mundo podría hacer. Ah, on by udělal takový vokál, že nikdo jiný by tohle nezaspíval ve světě. Entonces los levitas terminan e inclinan la cabeza. A pak by ty levité skončili a hezky se uklonili. Y todo el pueblo, incluyendo el rey, ovacionan. Bravo, bravo, bravo. A všichni lidé by tam začali, včetně krále, tleskat. Bravo. Sí o no, que esto es algo chocante. Já vím, že vám to připadá humorné. Como que no coincide una cosa con la otra. A říkáte si, ne, to se absolutně nemůže, to do sebe nezapadá, takový to styl bohoslužby a svatyně. Una es la visión del mundo de la música y la otra es la visión bíblica de la música. Když srovnáte pohled boží a řády, a jaký se měla dělat hudba ve svatyni, s jakou posvátností a způsob, jak se dneska dělá světská hudba, ač křesťanská. En una visión reina la gloria a Dios, la otra la gloria a uno mismo. Ta jedna vyvyšuje Krista, Boha, a zpěvák tam je nic, jenom služební. A ta druhá vyvyšuje zpěváka a všechna pozornost se věnuje jeho slávě. En el modelo del mundo reina nación, en el modelo bíblico reina el orden. Ve světském pojetí hudby je vzrušení, ale v tom božím pojetí hudby tam je harmonie, tam je řád. En el modelo del mundo la música es entretención, en el modelo bíblico es adoración. V modelu světské hudby tam, i když je to křesťanská hudba, tam to důležité je bavit se, prožívat krásné pocity. Ale v modelu svatyně to nejdůležitější je chválit Boha, uctívat ho. Mientras en estos grandes conciertos la gente se desmaya y salta de la emoción. A na těch velkých koncertech lidé se úplně uvolní, skáčou, plní doslova emocionálních prožitků a tranzu. En el santuario el cordero se estaba inmolando mientras cantaba el coro. Víte, když ve svatyni docházelo k tomu, že byl zabit beránek, tak právě v tu chvíli ten zbor zpíval velmi důležité písně, které pomáhaly pochopit celý plán spasení. En Primera de Crónicas 29 dice de que llegaron a cantar arrodillados. První Paralipomenon 29, tam je dokonce napsáno, že v tu chvíli ti kněží zpívali na koleno. Más que un canto, era una es una en no podría hablar. Más que un canto, es una... El canto fue una oración cantada. Ok. Správná píseň, to je vlastně zpívaná modlitba. Por tanto, espero que todo lo que hemos visto el día de hoy nos ayude a guiarnos en la música. Tak věřím, že všechno to, co jsme dneska viděli, nám pomůže
dát správné nasměrování v tom, jak dělat hudbu, jak si volit hudbu. Dentro de las iglesias están las dos visiones. Protože naše církev a všechny církve mají pouze dvě hlavní poslání. Hay algunos que cantan para servir, pero hay otros que piensan que son artistas de rock. A nebo mají dva způsoby, jak se dívají na hudbu. A jedni, kteří se na to dívají, jako že jsou es lo incorrecto como ellos lo veo, sí? Que ellos son estrellas de rock y lo otro son servidores. Takže ten pohled může mít jenom dva rozměry. A to je, že buď to jsou služebníci Boží a vyvyšují Krista, anebo se dívají na sebe jako na hvězdy, které si vyžadují uctívání. Tengo algunos amigos que sueñan, su sueño más grande es algún día cantar en un escenario así. A mám přátelé, kteří zpívají a říkají, já mám takový sen, abych jednou zpíval v televizi nebo na nějakém důležitém show. Pero también tengo amigos que solamente cantan para llevar la palabra de Dios. Ale mám také přátelé, kteří jednoduše zpívají proto, že chtějí předat poselství Boží, jeho slovo. Que el Señor nos bendiga y nos dé sabiduría. Kéž Pán Bůh vám žehná, zvolit si správnou hudbu, která ho vyvyšuje. Kéž vám k tomu dá moudrost. Amen. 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 Gracias. Podemos tener algunas preguntas? Sí, hay espacio para preguntas. Ok, gracias. Takže máte nějakou otázku k tomu, k té volbě těch zpěváků, nebo vůbec k tomu, co Jonathan měl na celém tom semináři? ¿Qué piensas sobre los cantos que tienen las repeticiones todo el tiempo? ¿Repetición? Sí, como mantra. Ok. Desde tiempos muy antiguos se han utilizado la música con una forma religiosa. Já jsem se ho ptala, co si myslí o písních, kde jsou časté repetice, a on mi říká, že od dávnověku se používají písně pro přinesení důležitých duchovních poselství. Hasta el día de hoy se sigue utilizando la música en muchos aspectos religiosos. A i dneska se hudba používá v mnoha duchovních aspektech. Pero las canciones repetitivas en las religiones tienen una función diferente. Ale víte, pokud máte duchovní hudbu anebo píseň, kde jsou stále opakování, mientras la música que contiene un mensaje claro nos lleva a la razón, tak tam je úplně jiný efekt, protože cílem je, aby hudba se nejenom dotkla srdce, ale také, aby oslovila naši mysl. Hay otra clase de música mente apela a los sentimientos. A pokud chcete dosáhnout hudby, která především apeluje na pocity, musíte zvolit jiný druh hudby. Hay un momento cuando tú escuchas música repetitiva en que el cerebro se apaga. Když budete poslouchat nějakou jednoduchou hudbu a stále znovu a znovu opakovanou, tak váš mozek se vypne. El cerebro dice, aquí no hay nada más que analizar, yo me voy. A mozek si řekne, no tady už není nic, o čem bych dál měl přemýšlet, já odcházím. Entonces toda la concentración del ser humano se va en la música y en el ritmo. A vlastně v
takových opakujících písních se všechno soustředí na rytmus a na tu mantru. Es música que sirve para analizar. Je hudba, která slouží k tomu, aby vás vedla k přemýšlení. Cuando esta música tiene un énfasis en la música emotiva. Pokud ta hudba má música emocional. Má ale důraz na emoce. En las personas se produce una especie de sensación de histeria. Tak vytváří v těch lidech určitý pocit až hysterie. En algunos casos lloran, cierran sus ojos, en algunos casos sienten fuertemente en su corazón. V některých případech ti lidé tam křičí, pláčí, cítí určité prožitky vnitřní. Yo en mi juventud participé en esa clase de culto. Já jsem se někdy účastnila takovýchto bohoslužeb. Y era algo increíble porque todos llorábamos dentro de la iglesia. A je to něco neuvěřitelné, protože všichni tam pláčí nebo křičí uprostřed církve. Y salíamos del culto con la cara roja y nos abrazábamos, hermano, hermano. A vyšli jsme z té bohoslužby s červenými obličeji a všichni jsme tak emocionálně dotknutí se objímali, ty jsi můj bratr. Y nos abrazábamos y yo le decía y nos decíamos te quiero mucho, yo te amo. A stále jsme si říkali, oprostřed toho obětí, já tě miluju a já, ty jsi můj bratr. Pero las emociones son de corto plazo. Ale problém je, že de corta duración. Že takovéto emoce, vzrušení, trvají velice krátce. Por eso, después de ir a la iglesia, 30 minutos después, estábamos tomando cervezas en un bar. Ale za 30 minut po takovémhle vzrušením emocionální jsme najednou zase zpátky u piva a mluvíme úplně o prázdných věcech. Todo el efecto emocional dura durante algunos minutos, tal vez 30 minutos, pero luego el efecto se va. A takovéto emocionální podráždění, to sice způsobí nějaký vnitřní prožitek v těch lidech, ale pouze na 30 minut. A pak, kde je jejich víra? Hay algunas personas que confunden esa emoción con la acción del Espíritu Santo. Jsou lidé, kteří si takovéto emocionální prožitky interpretují, že to je působení Ducha Svatého. Pero el Espíritu Santo actúa por la fe. Problém je, že Duch Svatý nejedná v takovém zmatku, hluku, emocionálním podráždění. Duch Svatý působí na mysl i na srdce, ale působí skrze víru, ne skrze pocity. Y las emociones son pasajeras, pero la fe es eterna. Samozřejmě, pocity jsou příjemné, ale víte, ty pominou. Ale víra, která stojí na psáno jest, ta vytrvá na věky. En algunas religiones como el hinduismo también se ocupa la repetición en la música. V některých náboženstvích, jako je třeba hinduismus, tam se také používají ty mantry, ty stále opakování. Pero como la base de su música no es emocional, sino rítmica, eso tiene ale ten efekt na člověka je úplně jiný, protože základem té hudby je rytmus a tím pádem emocionální a hormonální rytmus. El efecto es que cuando escuchan este tipo de música comienzan a entrar en un trance. A oni vlastně, když takovouhle stále se opakující hudbu poslouchají nebo zpívají, tak začnou se dostávat do tranzu. De esa manera, como el cerebro se apagó, ya están abiertos a tener
conexiones espirituales. Aha, v takovémto případě se v podstatě ten mozek vypíná, to naše rozhodování a ten náš hlavní pilot a už se nepoužívá svobodná vůle, už působí to jenom na nižší mozková centra, kde jsou důležité pouze ty podráždění emoce. Por esa razón hay que tener cuidado con ese tipo de música. A my nevíme, jaká poselství tady tato hudba potom zapisuje do našeho podvědomí a musíme si dát velký pozor, co tady posloucháme. No es malo repetir una canción dos o tres veces. To není špatné zopakovat si nějakou píseň, nebo třikrát nějaký refrén. Pero cuando ya pasamos 3, 4 y 5 minutos, 6 minutos, ya puede obtener un efecto diferente. Ale když zpíváte tu stejnou větu 3, 4, 5 minut, tak počítejte s tím, že ten efekt bude úplně jiný. Primera de Corintios 14 dice, "A cantaré a Dios con el espíritu, sí, pero también con el entendimiento." V 1. Korintským 14 je napsané, budu zpívat Hospodinu a svým srdcem, ale budu mu také zpívat svou myslí, nebo budu ho chválit také svou myslí. Amen. Amen, amen. Gracias. Nějaká další otázka? Chtěli byste se vy něco zeptat? Ohledně... No, yo les pregunto, sí, ellos tienen preguntas. Takže jestli máte ještě něco na srdci, co byste chtěli vědět, třeba jak Jonathan skládá písně, chtěli byste to vědět? Ellos quieren saber cómo tú haces tus cantos. ¿Puedes oírme ahora? ¿Puedes oír la pregunta? Can you repeat the question because we have a failed connection? Okay. So they would like to know in what way you are making your music. How is it that you create so beautiful melodies and the words? Okay. Primero que nada, mi ministerio se llama La Vid Eterna. Moje služba se jmenuje a ten věčný kmen nebo vinný kmen. Está basado en San Juan capítulo 15. A je to vlastně všechno postaveno na Janově 15. kapitole. Cuando Jesús dice, yo soy la vid y vosotros los pámpanos. Když Ježíš říká, já jsem ten kmen a vy jste ratolesti. Esa es la convicción de que apartados de Jesús podemos hacer muchas cosas. O sea, apartados de Jesús no podemos hacer nada. A to je moje přesvědčení, že bez Krista nemůžeme činit nic, ale když jsme v něm, můžeme všechno. Pero unidos a Jesús podemos hacer muchas cosas. A když zůstáváme s ním, máme neuvěřitelné možnosti. En base a lo que hablamos ayer, nosotros hacemos música de ya sin baterías o percusiones, las evitamos. Když si vzpomenete, o čem jsme hovořili včera, o těch pouze třech nástrojích, které nebyly rytmické ve svatyni, tak to je naše přesvědčení a my děláme hudbu právě bez rytmických nástrojů. Esa es una de las tres leyes de nuestro ministerio. To je jedna z těch tří zákonů naší služby. No baterías, no música bailable y letras que sean... A nejenom, že nepoužíváme bubny, ale nepoužíváme ani taneční hudbu a slova našich písní vycházejí z Božího slova. Para crear cantos se tiene que ver desde dos aspectos diferentes, la letra y la música. Když tvoříme hudbu, tak vždycky se musíme dívat na tyto dva aspekty, na hudbu i na slova.
existen métodos muy simples como observar la naturaleza. Když hledám inspiraci to pro písně, tak někdy pozoruji přírodu. En muchas ocasiones puedes tomar pasajes de la Biblia textuales. A někdy, a to je nejčastěji asi, a když ti osloví nějaký text z Bible, tak ho zhudebníš. Pero también les voy a contar un secreto. Ale taky vám řeknu tajemství. A veces yo me robo sermones. Někdy prostě vezmu nějaké kázání, které jsem slyšel. Cuando un sermón ha tocado mi corazón, lo convierto en una canción. Oh, wow. Takže když slyším něco aktuálního, co osloví mé srdce, tak z toho udělám kázání. Manera, ese sermón puede tocar a muchas otras personas. A tím způsobem vlastně to kázání může být kázáno dál a dotknout se daleko více srdcí. También puedo crear canciones en base a cosas cotidianas. A někdy dělám kázání prostě na každodenní věci. Como lavarse las manos o ir a... Jako například třeba, že si máme umývat ruce, anebo o zvířátkách s nějakým poučením z přírody. Ahora para crear música hay que considerar otras cosas importantes, como el ambiente. A musíme si ale také uvědomit, když děláme hudbu, pro jaké prostředí to děláme. Porque los seres humanos del ambiente que nos rodea. Protože lidé jsou ovlivněni tou kulturou, tím myšlením. Si en tu familia se escucha la polka y en todo tu barrio escuchan polka, cuando vayas a componer música, vas a componer polka. Takže když doma posloucháte polku a zpíváte polku, tak to, co budeš asi vytvářet jako hudbu, no tak to bude polka. Porque es el ambiente que te rodeó y tu cerebro aprendió cómo hacer ese tipo de música. Protože to je to okolí, které tě obklopuje, tvůj mozek se to naučil, takže tímto způsobem to taky komponuješ. El cerebro humano no tiende a crear cosas nuevas, crea cosas a partir de lo que aprende. Mozek většinou nedělá nové věci, on vytváří věci z toho, co se naučil. Cuando estamos bien, sí, ahí estamos. Perdón, pensé que se había parado el video. Pero cuando nosotros de alguna forma como a ver, se recuerdan el primer día del poder de la música, cuando hablábamos de que el cerebro está analizando la música. Vzpomeňte si na první přednášku, kterou jsme měli, kdy jsme hovořili o tom, jak mozek vnímá hudbu. Cuando el cerebro analiza la música, está aprendiendo de la música. Tak vlastně mozek se z té hudby učí. Y de esa forma aprende escalas, armonías y formas de cantar. A tímto způsobem se učí harmonii, učí se tím, jak vůbec má zpívat, noty. Por eso es tan importante de que tú escuches buena música. A proto, základ pro to, aby jsme vůbec měli dobrý vzkus, mohli dělat dobré písně, je poslouchat posvátnou, čistou, krásnou hudbu. Y en segundo lugar, que aprendas a tocar un instrumento musical. A to, co ti hodně pomůže, je, když se začneš učit hrát na nějaký nástroj. Pero no un instrumento musical que ya conozcas, sino uno nuevo. Oh, wow. Ale ne takový instrument, který už znáš, měl by se učit na něco nového.
No estaba preparado, pero estas son mis flautas irlandesas. Oh, takže já jsem si například koupil irskou flétnu. Estas flautas son irlandesas, son celtas. To jsou keltské flétny. Super. Y cuando aprendí a tocarlas, entonces se me iluminó el cerebro con nuevas ideas. Wow. A když jsem se učil, jak hrát na tu flétnu, tak můj mozek byl osvícený úplně novou inspirací. Esa sería la respuesta. Aha, takže to byla ta odpověď. Yeah, pero la inspiración viene de Dios, sí? Porque las melodías como lo puedes hacer, yo no entiendo. Že ptám se ho, jak dělá ty melodie, protože oni perfektně sednou s tím textem. A pokud jste slyšeli třeba píseň Eli, která hovoří o ukřižování Ježíše na kříži, tak tam ta harmonie a celá ta melodie jde perfektně s tím textem, takže vás to úplně vtáhne do atmosféry Golgoty. To je dar, umět. There is no magic in this. Aha. On říká, že v tom zatím není žádný. There is no magic. Žádné kouzlo. Of course it is. La Biblia. La Biblia dice de que Dios es el que inspira. Jo. Jo, takže to je přesně to, co říká Bible, že Duch Boží inspiruje. En el libro de Job, el Señor dice de que Dios inspira la música en las noches. Amen. V knize Job máte napsáno, že Bůh nás inspiruje svou hudbou a svou melodií v noci. Y el Salmos de que Dios colocaba cantos en su boca y en su lengua. A je tam napsáno, že Pán Bůh dává svou melodii do našich úst, do našeho jazyka. Por lo tanto, si nosotros utilizamos la atmósfera y aprender nuevos instrumentos, el Señor usa eso y nos inspira. Proto, když my vnímáme tu atmosféru, která je biblická, jsme uprostřed Božího slova, a pokud se učíme nové nástroje, tak Pán Bůh nás inspiruje svoji posvátnou hudbou. Hablando de David, la inspiración dice que cuando él miraba la naturaleza le arrancaba del corazón nuevos acordes. A když David pozoroval přírodu, tak je tam napsáno, že jeho mysl byla naplněna novými melodiemi, novými akordy. Amen. Ok, así que tenemos mucha inspiración. ¿Podemos orar al fin? Sí. Vamos a orar entonces para poder terminar el día de hoy. Tak se pomodlíme na závěr. Gracias Dios por palabra. Děkujeme ti, náš dobrý Bože, za to, že jsme mohli studovat tvé slovo. Gracias porque siempre hay algo nuevo que aprender en tu palabra. Děkujeme ti, že vždycky něco nového, co poznáváme od tebe, z tvého slova. La luz que sacamos de ella no se apaga nunca. To světlo, které přijímáme z tvého slova, nikdy nekončí. Siempre podemos encontrar nuevos tesoros. Stále můžeme poznávat nové a nové poklady. Te damos gracias por ella y te pido una bendición por todos mis hermanos que están escuchando. A chceme ti za to moc poděkovat a chci tě prosit za všechny bratry, sestry, kteří poslouchají nebo i budou poslouchat toto téma. Pido que nos pueda Jesús. Amen. Prosíme tě, aby si nám požehnal v tom svatém jménu Ježíše Krista. Amen.
quien destruye mi maldad. Por amor de ti mismo, nunca la recordarás. Tras el otro velo, en el lugar santísimo es Jesús, escuchando el clamor. Día de reposo, en ayuno espiritual, afligimos nuestras almas en el día sin igual. Todo el pueblo reunido, somos uno en oración, con la fe en el Cordero, es el día de expiación. Límpiame, límpianos, Cristo, haz milagros en nuestro corazón. Preparamos para aquel bello final, mientras Cristo purifica el santuario celestial. Sumo sacerdote, nuestro Dios y nuestro Rey, se levanta por su pueblo con amor y con poder. Santísimo.